Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa ShakesandFidget. A dneska máme na programu trojité splochování, no. Tak se na to rovnou podíváme, tak. Na 14 jsme teďkon. A teď nesplochuju, máme se splochuju 15. Já už mám teda všechno odhraný, jak se mluvám, já jsem dřív neměl čas. Jo, tady splochujem. Tak já to rovnou spláchnu. Jo! No, docela se to hodí, docela pěkný epik. Já inteligence. A já ji nemůžu, já tady mám, jo můžu. Takhle, tak to se hodí, to je krása. Já bych zkusil rovnou podzemko. Aj, to je docela silný. Jinak já jsem včera točil let's play. Přeskám to si a pak jsem měl prostě takový problém a vůbec jsem to nedokázal prostě vyrenderovat a hodit to do Camtasie je prostě problém, to nešlo, se omlouvám. Byl jeden díl docela špatný, nebo jakoby on to byl docela i podařený, byl, docela se mi to podařilo ten let's play, dal jsem docela hodně podzemek, dokonce i tady na S15, ale bohužel no. Tak, na S18 si taky myslím splochujem. WC, krása. Ha. Tak tady nic nepadlo, já to rovnou prodám. Ale vytočím si tady nějaký lepší věci, protože jsem dneska už, jak můžete vidět, tak jsem tady něco trošku dokoupil. 600. Tak se tady rovnou to... Aha, tady máme hnedka první věc, kterou jsme potřebovali. Obratnost výdrž 229, tam to je taky lepší. Tak to můžu prodat, obratnost, výdrž 235, tak to určitě ne. Výdrž 220, já bych chtěl spíš na sílu, ale. Štěstí, obratnost, inteligence, výdrž. Ne, to určitě ne. Inteligence, tak to taky nic. Výdrž. Se ty budou padat na výdrž určitě všechny zbraně. To je skvělý. Obratnost, no nebo na obratnost, super. Štěstí, sí, jo. Nic na sílu. 24, já mám sílu, to nechce. A síla. A to koupím, to už je lepší asi ta zbraň. 232 výdrž. To je určitě lepší. Síla 227, to je taky lepší. To koupím, protože mám našetřen hodně zlaťáků. Tak já to projedu ještě, co tady mám. Ještě štít by to chtělo. Výdrž 229. Štít potřebujem, štít. Síla 228, to se hodí. Ale ten štít mi nepadne. A tady výdrž. 232, 232, tak to nic. Výdrž 221, nic, štěstí. A štít, nic. Výdrž 224, výdrž 237. Krásný brnko. Výdrž 224. Ale jo, já ho koupím. Já budu mít ty staty. No, docela vyrovnaný, takže to je docela dobrý. Akorát, že nemám vůbec třeba nějaký kritiky. A tady na sílu. Tak, on takhle. Teď to už můžu prodat, tady to taky. Štěstí inteligence. Tak. To by bylo, tady už mám nový věci. Jinak plánuju vydat zase dalších 10 podzemek. Akorát, že mám takový problém, já v sobotu teď odjíždím do Francie. A takže já naplánuju prostě vydání těch videí a budou to asi tady ty... Tady ty podzemka vlastně, který já teď sundávám. Proto je vlastně ty koncem nedávám a já si takhle šetřím prostě, aby se to pak nebyly 14 dní bez videa, to je mi taky docela trapný. Tak, na 17. Tady mám nějaký hezký věci, 184, to je určitě dobrý. 184 je taky dobrý. Obratnost 362, to není dobrý. Obratnost 180. Už mám zase hrozně malou výdrž.
Já ho koupím, hehe. Navíjám se na čarobchod, tady máme krása. A škoda, že za houbičky. Tak, a já mám přesně všechny lektvary, takže můžeme zkusit podzemka. Tady máme nějakou 114, ještě jednou. Jaha, to je mák, tak toho nedám. Zelenkavý gremlin. To je 118. Aj, škoda. Kousek. A tady je 116. No to nedám. Tak to nevadí. A teď zautočím na Volgixe. A musím prohrát samozřejmě. Tak a tady... jo, tady ještě splachujeme. Ale měli jsme tady taky cechový podzemko. Přeskočím na sebe a já už asi dodělám samozřejmě. Jo. A károm ještě podzemko zadám. A dám vůd sem tady noc Xiuse. Asi si to tady předáváme jen tak, že jo. Bych to mohl prostě vyhlásit. Síla štěstí. Tak tady v obchodech nic nemáme. A jdeme teda spláchnout. Spláchnout, tak jdeme spláchnout. A zase nějaká k ničemu věc. Tak, zkusíme podzemko. A já nevím, do kterých mám jít, takže já zkusím tady lávovýho obra. 146, ježišmarja, musí mi dát kritika. A zkusím ještě jednou, kritik. Nice. Ježišmarja. Musí dát prostě vždycky kritika. O, super. Ne, padni už. Já on prostě nepadne. O kousíček jsem nedal, lebo to je škoda. Tak, já dám ještě renku. Jo, to dám. Krása. Tak, já bych zkusil na 14 dát Flukeho. Tak, se ukaž. O 4 levely už jenom. Jsem ho docela stáhnul. Tak se ukaž, Fluke. Má o 400 lepší výdrž. A s obratností se na tom líp já. Škoda. O kousíček, ale jsem druhý, takže já jsem spokojený. Výdrž, nechci. Vlastně, už jsem tady dneska něco házel do hajzlu. Takže já tam něco hodím. A neházel, takže ještě, že jsem se na to vzpomněl. Tak samé v poště, předmět. Jo, mám Skype, je pod videem, jako vždycky. Na 15 se ještě kouknu do pošty, jsem tady jenom nevzal omluvenka, to je zbytečný číst. Tak, já se podívám ještě na Soccer Star. Tady máme náš nový, no cech, takový klub spíš, to je klub. Žádný cech. A tady co máme? 0,8, tak k ničemu. Tak to nic. Jsem měl trošku odběh. Ježíš Maria. Tak já tady zkusím Hrubiana zase jednou. Tak, vidíte, jaký mám damage já. A jaký má damage on. Takže úplná krása. A? No, docela hodně jsem mu ubral. Myslím si, že za 5 000 hub by padnul, jako. Rád, že to já samozřejmě nemám, nevím vůbec, kde bych to vzal. Takže tady, jo. Kontrola aktivity, nezájem. No, já si myslím, že pro dnešek už ten 10-minutový let's play bude asi stačit. Takže já se s váma loučím, děkuji všem za podporu. Pokud se vám líbilo video, tak dejte palec nahoru a přihlašte odběr, pokud ho ještě nemáte. Pokud se vám nelíbilo video, tak samozřejmě dejte dislike. Já se z toho prostě, když to neunesu a chytím třeba infarkt nebo já nevím. Tak já se s váma loučím, děkuji, že jste se koukli na video a čus zase někdy na viděnou, naslyšenou, čus.